Mapa, dneska jsem si tak hrál Xbox a najednou jsem si chtěl opravit nějakou barvičku. Chci vám to ukázat, pokud to chcete vidět, no tak se dneska ukážeme. Čau, vidíte, tady je Honza, prosím dávejte lajky, odběry, hezký komentáře a za 5 lajků na tomto videu natočím hru Forza Horizon 5. Takže, když si chcete nastavit barvu, dejte nastavení. Počkej. Přizpůsobení, profil, měnit barvu. A teďka si tady vyberte nějakou barvičku. Já si dám třeba malou modrou. OK, změnit motiv. Třeba, kdybyste chtěl změnit obrázek, hračte. Máte tež. To je hodně, tady jsou z nějaké hry, ještě obrázky. Dejte se. To bych si dal Steva. Je, já se nechci nic kupovat. Okay. A máte, dáte hotovo. A máte krásnou profilovku. A když si chcete vybrat nastavení, tak pozadí, tak dejte moje pozadí. A teďka si vyberte nějaké hezké, dymické, jo. Dejte, máte třeba tady spoustu výběrů. Jo. Jo. A máte to. Tak čau lidi.